Lidi, já zdravím a vítejte tady u tohoto videa. No a dneska jsem tady já pro a jsem Dalo, no a dneska budu stavět skrytou místnost. Ukážu vám prostě, jak staví skrytou místnost pro, takže jakože já třeba, anebo vy diváci, pokud teda nejste noobové. A určitě, pokud nejste noobové, tak zanechte like na tomto videjku, protože i když jakože jste noob, tak sice můžete dát like, ale prostě pokud nejste noob, tak prostě musíte dát 100% like. Takže, no, já mám tady přichystaných pár věcí, mám tady obrázek, mám tady nějaké takovéhle dřevíčka a ukážu vám teda, jak se dostaví. Takže, uděláme úplně mega tajnou skrytou místnost. Postavíme si první nějaký baráček takovýhle. Nějaký, nemusí být tak velký zase. Tak, to by stačilo. Ale hlavně je důležité, aby měl ten baráček dvě patra, to je na tom úplně to nejdůležitější, aby to bylo prostě dobrý, aby byla ta vlastně ta skrytá místnost, aby byla dobrá, to je na tom to nejdůležitější. Což znamená, že budeme muset v tom baráku udělat schody, protože ty schody jsou tam hlavně důležité. Jak tam bude skrytá ta místnost, chápete mě, ne, lidičky? Takže ještě tady trošku odkopeme tady k tohle. Tak. To je ono. Musíme tu podlahu, víte, jak ještě takhle pěkně nějak udělat, aby byla i hezká, protože to musí splývat s těma, s tou tajnou místností, ty bloky z té podlahy. Ještě trošku to takhle pokryjeme tady. Tak, to je ono. Určitě se vám to třeba bude hodit, pokud budete hrát na nějakém serveru a nemáte si tam kde schovat své poklady, tak určitě takovou tajnou místnost tam 100%, ale 100% nikdo nenajde. Tak potřebujeme schody na to. No a budeme si muset udělat takovouhle kdyby schodňárnu s tím, že uprostřed bude mezera. A bude to asi nějak takto vypadat. No počkej, to jsem udělal blbě. Tak. Tak, to stačí. Samozřejmě tady už bude takhle schod. My to uděláme ještě takhle do konce, ať to je ještě trošku vyšší. Ty schody nevadí, že budou takové velké a budou zabírat hodně místa. Hlavně ať je ta skrytá místnost úplně dobrá, protože stejně v té skryté místnosti musí být nějaký prostor, že jo. To je důležité, abyste si tam mohli třeba dát truhlu. Nebo tak, tady takhle nesmí být nic. Teďka to musí takhle zakrýt. Toto, tento prostor, vidíte, že když chceme, tak projdeme a máme tam vlastně takovouhle místnost. Jenže teďka budeme muset tu místnost nějak schovat, což je na tomto nejtěžší. Takže, to, co musíme udělat, je, že vezmeme momentálně nějaké dveře, položíme tam ty dveře mezi takhle tu místnost a otevřeme ty dveře. A dále už nám stačí na to položit obraz. Já mám zrovna speciální takovéhle obrazy, takže tady mám nějakou holku. Nebo třeba můžu vzít a dát tam, no tohle to zrovna asi ne, nebo jakože mohlo by to takhle být, ale lepší je tenhle. A teďka jenom vlastně vyjdete, přijdete a teďka prostě jenom někdo obraz, řeknete si, je, tady má nějaký obraz, ten je celkem pěkný a jdete prostě třeba mu vykrádat dál jinde barák. No ale on nezjistí, že přes ten obraz se dá takto projít. A tady můžete vzít třeba nějakou truhlu, třeba ender chestku a k tomu ještě nějaké diamanty. Tak, ježmarja, jsem je nevzal, jo, teď jsem je vzal. Tak a ještě teda tu ender chestku. No a můžete si tady v klidu položit a do toho hodit svoje všechny diamanty. Tak a máte prostě skryto. Ani ty dveře nemusíte zavírat, prostě nikdo to přes ten obraz nepozná. Tak a teďka už nám stačí pouze zastavit dům, aby to udělalo úplný ten efekt, jak to vlastně bude skryto. Uděláme ho úplně narychlo teďka, nebudeme tam dělat ani žádný interiér, nebudeme tam dělat nic podobného. Hlavně jenom, ať to vypadá jako dům trošku. A schválně můžeme se podívat, jestli nějaký třeba zloděj nebo nějaký noob by se to pokusil vykrást, jo? A schválně, jestli to najde. To je ta nejdůležitější otázka. Takže si počkáme tady na nějakého nooba, zdali to zjistí. Takže první to takhle rychle dostavíme. Tak, to je ono, ještě takhle. Hop. Ale to je takovýhle jakože velký čtverec, tento celý dům. Nebudu dělat ani střechu třeba ze schodu, udělám ji prostě jenom teďka rovnou. I tak jakože jsem pořád prožil, protože tady jde o tu skrytou místnost, teďka to chápete, ne, líčky, že jo. Tak, uděláme to takhle, tady už bude zase zeď. Tady taky. A samozřejmě to můžete udělat v kolikáti patrách chcete, kdyby ty schody třeba ještě pokračovaly nějak výš, tak by tam mohla být další skrytá místnost a tak dále. Tak víte co?
Neuděláme to jako úplný dům, uděláme to jako takovou hradbu. Vezmeme ještě takhle, to necháme. A bude to vlastně taková hradba s tím, že tam nahoru se nikdo nedostane. Tady vezmeme ještě glas. Tak, vezmeme tady sklo a dáme ho ještě nějak tady. Takhle, takhle, takhle. I když tady ještě být nemůže, tak jsou ty schody, že jo. Ono to vypadá tak divně. A raději ho dáme až tady. Hop, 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 hop. Hop, tak, to je ono. Tady nám chybí sklo, tady dáme sklo nějaký, dáme ho ještě takhle výš, ať se tady dá pěkně dívat. A pak ho uděláme už jenom tu takhle. Takhle ještě dvě hodíme. Teďka tady hodíme toto. Hodíme tady takhle, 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 takhle a takhle to obkryjeme tím dřevem. Tak, teďka uděláme takové hezké proužky, stroužky. Tak to máme raz, dva, tři, raz, dva, tři bloky, máme to přesně, uděláme to ještě takto. Tady hodíme taky nějaký sklo, tady taky nějaký sklo, tady hodíme nové blok, vezmeme ještě jedny ty dveře, no a dáme je tady takhle, ať to vypadá blbě takhle, ať to vypadá tak nějak dobře. No a máme tady takovouhle pevnost, tím, že vlastně nahoře, kdybychom chtěli, tak máme druhé patro, můžeme si tam dát třeba úplně kdykoliv jakousi postel nebo tak, no a samozřejmě s tou postelí bychom tam jakož nahoře mohli spát. Tak jo, prostě na úplně profíka. Jo, takže když přijde nějaký zloděj, tak prostě se podívá, jestli tady třeba není někdy nějaká truhla, koukne se ještě nahoru, třeba tady žádná truhla nebude, bude jenom tam a prostě noob ani nikdo, žádný zloděj nezjistí, že tady nějaká takováhle skrytá místnost, přes kterou se dá projít, takže si teďka s vámi zkusíme ještě počkat tady takhle někde dále, počkat tady se třeba, kdybych si vzal takhle slep, nějaký písečný, tak by to nikdo nemusel poznat. Bych se tady takhle zakopal, i když nejspíše takto. Ať to třeba vypadá, že to je jakože nějaká pevnost. Takhle bych vzal, podívejte, takto, takto. Hop, hop. Takhle by se to takhle spojilo. Tak by si nikdo nemusel všimnout, že tady v tomto někdo stojí, že jo. Tak. Si nikdo určitě takhle toho nevšimne, prostě mě nepůjde vidět, když tam budu. Haha, to jsem já, největší zloděj. No a schválně, že neuhádnete, co jsem objevil. Objevil jsem tady prostě dům a v tom domě určitě bude nějaký poklad, takže my se schválně zkusíme podívat, jestli se tam nedá nějak dostat do toho domu. Okna jsou zavřená, všechno sakryš, sakryš. Si ho obejdeme, tyjo. Sakra, nedá se tam dostat, tam nahoře je druhé patro ještě a zkusíme dveře, jestli nejsou zamknuté, nikdo není doma. Tak, oh, ježišmarja, nějaký prostě noob tady nechal otevřené dveře, že jo, nezamknuté, no tak to je teda hrozné, no. Tak, teďka si tady podívám, jestli nemá nějaké truhly. Není tu žádná truhla, tu taky není žádná truhla, sakra, to bude vesel nějaký chudák, že jo. Tady taky nic, jenom postel prostě, co to je, jako tak tady jsem teda jako zloděj teda vůbec neuspěl, sakra, raději zdrhnu, než ještě někdo přijde, tak by to byl pokus o loupež, fakt, jo, nechal, proč má tady takhle ty schody rozdvojené, fakt, divný, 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 raději rychle uteču teďka tady, takhle do lesa úplně odletím prostě, tak a raději zdrhnu úplně odsaď, protože ještě by mě chytli pak nějací policajti. Ličky, viděli jste to úplně přesně, jak jsem říkal, prostě nějaký zloděj se nám prostě objevil. No a my teďka s vámi jdeme zkontrolovat náš dům, jestli v tajné místnosti jsou pořád ty peníze, nebo respektive ty moje diamanty, protože to je fakt hodně skrytá místnost, takže se koukneme. No a teďka otevřeme truhlu, no a jasně, že tam jsou, protože ličky, víte co, ta je tak superově skrytá místnost, že prostě ten zloděj neměl žádnou šanci objevit, takže prostě bum, a tajná místnost byla úspěšná, haha. Hej, já zdravím, tady jsem Janum, no a dneska vám ukážu, jak udělat prostě nejvíc noobskou, teda super pro prostě skrytou místnost, protože jsem noob, jo. No takže tady vezmeme teda hlínu, no a postavíme první nějaký ultra mega hezký nějaký baráček z hlíny, takhle. No a tady postavíme, tak tak tak. Bum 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 bum, bude to úplně profesionální hlínový dům prostě, který určitě nijak nepůjde vidět, tak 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 tak. Tak a vlastně on celý ten dům bude celá ta skrytá místnost, uděláme to takhle, tak. Ještě tady uděláme rychle takhle střechu, jako největší, že jo, nubové, teda, jací nubové, že jo, určitě nub nejsem.
Tak, tady to ještě hodíme. Tak teďka vezmeme nějaké tady torčky úplně, nějaké torčovaté. Tak, hodíme je tady, tak. Teďka vezmeme tuhlu. Tak, do té hodíme naše největší poklady, což je v našem případě možná tak nějaký ten cobblestone, že jo, a nějaká ta hlína. Tak, hodíme to tady. Tak, hop. Teďka tady uděláme dveře, hodíme tady dveře. Tak úplně nejvíc prostě skrytý dům, ještě ho musím takhle osvětlit. Uděláme tady schválně ještě nahoru takhle nějaký obří stožár, aby to šlo prostě co nejvíc vidět, ta skrytá místnost. Tak, ještě to takhle uděláme. Tak, to bychom měli. Ještě tak nahoru dáme na každý z toho torčku, vypadá to jak vrtule. Tak, a teďka vezmeme, dáme ještě ty tepky tu. No a na dveře napíšeme tady k... skrytá místnost, tak, a tak napíšu, že tam mám všechny poklady v tom, jsou tam všechny moje poklady. Tak, super, a tohleto určitě nikdo nenajde takovýhle dům a určitě nikdo prostě nepozná, že tohleto je nějaká prostě takováhle nubská moje místnost, kde mám schované všechny moje hliněné poklady, haha, určitě si toho žádný zloděj nevšimne a já schválně si tady udělám prostě na zloděj, já si tady nějak schovám takhle, tak, za tu hlínu a schválně, jestli nějaký nubský zloděj přijde, haha, to určitě neobjeví tu skrytou místnost, haha. Haha, tak jsem opět já zloděj, no a už jsem tady zase zpátky. No a víte co, já jsem prostě v minulém domě teda moc nepořídil, no ale každopádně jsem teda zjistil, že tady prostě se přestěhoval úplně nějaký noob, no a má tady úplně strašně obří dům prostě, který hnedka šel vidět, takže já mu ho jdu určitě vykrást. Schválně, zkoumeme se, co tam má napsané, počkat tady takhle opatrně, ať si nás nějak třeba nevšimne, kdyby byl třeba nahoru uvnitř. Koukám, že tady tyjo, ty celé hlíně, to mě zajímá teda, co tam bude mít za poklady, no, ty kokos teda. No, co tu má napsané? Skrytá místnost, jsou tady všechny moje poklady, ha, to je úplný noob, on si to ještě napíše přímo na dveře, aby mu to každý vykradl. No tak to jdu rychle teda dovnitř, tady mu ukradu. Jako really? On má jako fakt jenom tady poklady, hlínu a cobblestone, ježišmarja, no to je takový noob, ale rychle utíkám aspoň něco, ty koko, znamená to byl úplný noob, že jo, prostě takovejhle noob a napíše si ještě na dveře, že to je jeho skrytá místnost, no ty kokos, tak to jsem ještě nezažil, že jo. No a líčky, to by bylo pro dnešní video všechno, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte zanechat obrovský lajček, pokud jste pro stejně jako já a nejste jako ten noob, kterého prostě dneska vykradli. No a určitě nezapomeňte napsat do komentářů, kdo si myslíte, že to mě lepší, jestli pro nebo noob, za mě určitě pro. No a taky si musíte dát bacha, aby se nedopadli jako noob, že by vás někdo vykradl v Minecraftu, takže určitě stavit prostě jenom profesionálně skrytou místnost. No a to by bylo teda už pro dnešní video všechno, no a mějte se zatím krásně a čau.